Díky, Geralte. Doufám, že ten lektvar pomůže. To je strašné. Zdálo se mi, že je se mnou Lambert. Říkal, neumírej mi tu, Ranuncul, a jsi namyšlená čarodějka, která všecko ví nejlíp. Moc ráda tě vidím. Proč se směješ? Jsem rád, že už je ti líp. Vím, měli bychom vyrazit, ale mám pocit, že už se nevrátíme. Nezůstaneš se mnou ještě chvíli? Dobře. Já se tu ještě chvilku porozhlédnu. Jsem ráda, že jsi zpátky. Sotva jsem tě zahlédla, všecko, co jsem k tobě cítila a nikdy jsem to nedala najevo, se zase vrátilo. A je to ještě silnější než dřív. Odpusť, Tris. Ale ještě nemůžu mluvit o minulosti. Samozřejmě na tebe nechci naléhat, jen mám pocit, že... Pozor, už se chovám jako nedospělá holka. Teď máme jiné starosti. Vesemir mi řekl, co se stalo. Myslela jsem, že jste všichni zmizeli, promiň mi to. Ty za to nemůžeš, pomohla s nám. Nemáš se zač omlouvat. To, co jsem cítil, když jsem zjistil, že si naživu se dá těžko s něčím srovnávat. Snad jen s tím, co cítím, když se na tebe podívám. Strašně se mi stýskalo. Pojď, vyzkoušíme, co dokážem. Ani ta nejlepší postel v Kaer Morhen nás neudrží. Bylo to skvělé, Geralte. Jako vždycky. Jako vždycky? Ty si nevzpomínáš? Bohužel ne. Jak skončil ten boj? Vlámali se do laboratoře, zabili Lea, ukradli nám mutageny a utekli. Chudák Vesemir. Další hoch, kterého vychovával, zahynul. Odložili jsme pohřeb, dokud se neprobereš. Děkuju. Ale ztráta těch mutagenů může znamenat katastrofu. Nesmíme ztrácet čas. Nebo chceš ještě něco vědět? Můžeš mi vrátit paměť? Nevím, musela bych tě prohlédnout. Je tu jistá šance, že se ti paměť vrátí sama. Jak velká je ta šance? Těžko říct. Bylo by to mnohem lehčí, kdybych věděla, co tě o tu paměť připravilo. No, teď už není čas. Můžeme už jít? Jaké bude mít ta krádež následky? Většina čarodějů i vládců by za trochu mutagenů jistě zaprodala i své nenasytné a mocichtivé duše. Jenže něco takového může používat pouze čaroděj, který mystická umění ovládá na nejvyšší úrovni, a takových moc není. A co bohatí kupci? Knížata? Králové? Možné je všechno, ale takovéhle spekulace nejsou k ničemu, jenom ztrácíme čas. Pravda. Můžeme už jít? Ano, nesmíme nechat Vesemíra čekat. Tak pojď.